Trombone, it's much more than a musical instrument. You can use it as a seat, you can use it as a table, a coffee table, or a decorative item in your house. Je to papír dokonce, jako jo, takové lisované papír, kulatý, takový válec papíru, jak třeba když se motají koberce na to, ale je to kvalitnější udělaný, no a má to třeba vešku půl metra, tři čtvrtě metra, a on by potřeboval vědět, kolik to vydrží tlaku, víš? Vynikající nápad sám, důsledky nápadu, ochrana životního prostředí. Ježiš, vy mluvíte jako kniha, paní, to sám bych to neřekl.